Ahoj, já vás zdravím tady, Pedro, a vítám vás u Tušimiš 36. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft ze Skybloku. A dneska mám v plánu jednu jedinou uh, jednoduchou věc, <laughs> v úvozovkách jednoduchou dokončit tu farmu na Čarodějky, tu Witch farmu. A malinko jsem hrál za kamerou, opravdu jenom malinko dal jsem si tady vypejkat šutry, protože mi tam vlastně došli, mám tam jenom jeden z tak těch vypálených šutrů, ještě chvilinku počkáme, potom jsem natěžil nějaký, nějaký dřevo, tady jsem akorát v, chvíli, než se to, aby jsem zabil čas, než se to vypálí, tak jsem tady párkrát jenom sklidil pole a nakrmil a rozmožil zvířata a přidal jsem tady dvě truhly, tady se mi vypekly nějaký brambory a tady se mi vypeklo maso, který jsem měl, takže to maso si určitě vezmu a ty brambory taky nějaký takhle, protože je to tam Poměrně kus a nechci, aby, aby jsem tam byl hladový. Půjdeme se určitě vyspat, ale první chci, až se mi to vypeče, nebo já na to asi nebudu úplně čekat. Já si myslím, že tohle by mi mohlo stačit. A my tu farmu máme v podstatě tak, jakože spola Ne, já ještě vám řeknu další informace. Nám už v podstatě jenom stačí dodělat tu spodní plošinku, kterou tamhle vidíte, tamhle tu spodní plošinku doděláme a pak už jenom to stahneme dolů a ta farma by měla být hotová. Určitě si musíme udělat ty, určitě si musíme udělat dory. A těch nevím, kolik si mám udělat teď. Jo. Počítat to rozhodně nebudu. Mám tady nějaký. Mám tady 8 trapdoorů, jo. No, to určitě přitlačíme. Jako. Tady mám nějaký dřevo, tak si vezmu tady. Takhle, a kolik já si jich udělám? 28. Já si vezmu to dřevo, doufám, že mi to bude stačit. Vezmu si to dřevo sebou a určitě se to hodí. Tak vezmu si tohle, tohle, paď, Ještě ne, ještě ne. Uh, jednu věc ještě, kterou musím zmínit, je to, že tam někdo psal do komentářů, že bych mohl vyobchodovat s vesničanem a a že je to rychlejší a jednodušší. Uh, rozhodně není. Tohle je nejjednodušší způsob, jak získat redstone, pokud nám to tady bude fungovat, doufám, že jo. A tam už potom stačí jenom stát, případně když budeme mít tady dost železa, což taky není, není úplně nepravděpodobný. Se s vámi podívám. Tady mi ulítla. Jo, to není torčka, to jsou ty, ty nepotřebuju tak se mrknem. Tady už mám dva a 4 staku železa, takže to už na pár uh, hoprů stačí a mohli bychom si tam udělat automatický sklízení a pak už tam jenom stát i v K a ono by nám narůstal redstone a opravdu obří, obří čísla. Navíc je tam glowstone, ale co se týče obchodování ve sničanama, já už se jdu teda vyspat tak to rozhodně nezavrhuju a to rozhodně dělat budem. To je další z poměrně velkých projektů a to sice, že budeme dělat takový velký obchodní centrum, kde budeme mít vesničany, kde je budeme případně množit. Přemýšlel jsem, že by to bylo tady po té cestě tam dozadu, aby to bylo dostatečně daleko od té farmy, aby tam mohly být dveře a tak, takže aby to, bylo, aby to prostě bylo OK všechno. Tak. Tady už se mi to vypeklo, takže to já si říkám, Jinak kdybyste uh, slyšeli, že trošku mluvím divně, tak jsem trošku nachcípanej, ale Není to tak strašný a i proto teďkon asi nevychází tolik videa, jak by měli, hodně streamů, protože prostě jsem na a není to úplně jednoduchý to natáčení a hlavně uh, už se stěhujeme domů, už teďkon jsem doma, teďkon vlastně natáčím poprvý skyblock z domova po dlouhé době. A bylo to hodně náročné, ještě tady si je spousta dodělávek, ještě nám něco chybí. Teď mi nešel internet a takovýhle věci. Jinak tady jsem myslel, že bych šel rovně, takhle ještě pár bloků. To bych si změřil, jak daleko, abych byl asi 128 bloků, tuším od toho, od té druhé farmy, od tamhle farmy. A Tyjo, je tam něco nedobrý? a udělal bych tady někde obchodní centrum. Samozřejmě tady budeme muset tu cestu dodělat nějak jakože bezpečně <laughs> a to bude určitě úkol do nějakého z live streamu, takže se můžete v době těšit na live stream ze Skyblocku. A takže tak, jinak vím, že st... já jsem si nevzal, já vím, co jsem si nevzal. No ok, tak to doděláme hol těma Já jsem si totiž nevzal dostatek slebů normálních a nedodělám střechu, chu, chu, chu. chu. No jasně, chu. OK, nic. Uh, pojďme udělat trapdory. To od toho se odrazíme, jo. Střechu můžeme dodělat jindy. Tak, jak je tady plácnem? Ono no, to je v podstatě jedno. Já plácnu takhle. Takhle tady. Já je zatím nechám sválně takhle, uh, takhle zavřený, jo. Protože... Pojď, no tak běž, tak běž. Protože abych tady nespadnul. Tak, já bych měl dát i sem možná. Nedu prostřed. Ne, tam nebudu dávat. Tak, a teď nám vlastně tady, tady z, po kraji, všude, takhle, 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 ty potom samozřejmě zavřem, tak, a pojď, takhle, ono to fakt bude potom bezpečnější, když tady takhle pěkně budou ty trapdory, tak, pásnu to sem, tak, jo jasně, tady to zatím dát nebudu, budem sem. A vlastně Trebdory to už znáte, používali jsme to na té Pigment farmě, tak oni potom ty mobové si myslí, že je tam pevný blok, ale on není, on tam je otevřený Trebdor, takže oni tam vlezou a spadnou dolů, tudíž nepotřebují žádný vodní proudy a je to mnohem jednodušší, hlavně tedy, hlavně tedy co, se týče, co se týče těch farem v nedru, kde voda nejde položit, že jo, tak, je to, tak je to velká výhoda. Tak, a to mi nebude stačit ještě. Ještě víc potřebuju, tak ještě Hmm, ještě šest. Ještě potřebuji šest. Takže čtyři. Ještě št... Uuu, Ještě čtyři dory, Wow, tak ty se mám zahučil dolů. Tak. A to by mělo být OK teďkon. Ještě si uděláme nějaký sleby. Počkej, ne, ne, ne. Zev, ne, stolika tolika taky ne. Tolik. Jsem si měl vzít a já tam mám ty sleby, no. Jako nic, dobrý, tak... To se nedá nic dělat, ale já chci udělat to, že teda tady dám jenom kraj, takhle, a že tady ty prostředky, tak, takhle, že tady to vlastně odkopu. Nebojte se, držím shift, neměl bych spadnout a uděláme to teda, uděláme to teda světlým dřevem, ne? Protože toho mám víc, já už ty dřevo vlastně potřebovat nebudu, takže si to můžu dovolit a když tak ještě vnitřek uděláme těmahle těma klasickýma. Tak, tady mi nějaký spadly, tady ještě nějaký vemu. Tak hop, ještě půjdem sem. Hop, tady pozbírám tyhle ty. Tak, ještě tady koukám. Ne, ten je nahoře, to je jenom bug. Tak, výborně. Tak, dobrý, OK. Fajn, já udělám kat, dodělám tady tu střechu a budeme pokračovat dál. Výborně, mám to hotový. <laughs> já jsem malinko pocenil situaci se dřevem, ale OK, jako zvládli jsme to. Nicméně jsem nečekal, že to vyplácám tady tolik dřeva. Uh, tady vrátíme, tady vrátíme tohle, tady vrátíme tohle. Tady dáme tebe a ha, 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 tady máme tebe, tak krásně, výborně. Tak a teď vidíte, že je tady pořád světlo a to je z toho důvodu, že vlastně to světlo sem proniká tady z těch boků. Takže já potřebuji udělat to, že tebe dám pryč a tebe dám taky pryč. Jo, jasně no a hlavně torčky, <laughs> ty torčky taky udělaj hodně. Tak a potřebuji udělat to, že tady dám ty trapdory už zavřeme to a už sem nepolezem. A teď uh, uděláme nějakých 10 bloků níž, až tady od té úrovně ještě o 10 bloků níž, jo. Prostě pojedeme tady těma okolníma stěnama. Hele, tady, mi ještě, tady mám ještě přebejvá nějaký bločík, tak. A tím, ne, a tím pádem tady bude prostě tma. Tím pádem se tady setmí a bude tady totálně tmavo. A tím pádem se tady frajerky budou moc spawnovat, doufejme. Tak, Hlavně nespadnout Pedrošku, všude to máme zaklopený, všude můžou padnout, my můžeme padnout tady, tak a my teďkon už jenom musíme vlastně klesnout tady od té úrovně o 10 bloků, což znamená, tady jsme na Y64, takže klesneme na Y54, jo a my to uděláme teďkon tak, že já si tady, uh, já si tady, počkej, já si tady, nebo ne, já to udělám, to vezmu všechno, já to si myslím, že bych neměl spadnout, to můžu vzít vlastně takhle, že jo. Tak jo, jdem takhle. Tak, Y54. <laughs> Já se vsadím, že ubřu. Já nechci ubřít, prosím. Tak, jdeme tady dolů. No, uvidíme. Jako myslím si, že to zvládnu. Teď my tady uděláme jednoduchou věc. Tady vystoupáme vlastně F3. Tady vystoupáme tímhletím na Y54. <clears throat> Což je o 10 bloků níž a tam ten prstenec vlastně vytáhneme nahoru, budeme to jakoby stavět od spoda, myslím si, že to je nejjednodušší varianta, uděláme to radši na 52, ne 54, uděláme 10 bloků, bude stačit, tady dáme, tady ten blok jak je, tak tady dáme, tak a tady odsaď mi to vlastně vytáhneme až nahoru, já doufám, že jsem správně tady, jsem, tak a my už tady jenom skopírujeme tohle, pak jakoby se skočíme dolů, případně tady skočíme do té vody nějak, odstraníme ty, tak moment, tady už jsem moc nebo ne, ještě jeden, tak, výbordelně, já jenom doufám, že se nepletu, jo, tady, že, že to děl, stavím šp, správně, že prostě tady jsem se neseknul třeba o blok, protože i ten blok by byl poměrně problém, tak, tady jsem dobře, podle mě, tady na tom jsem dobře určitě, tak, já jsem si měl měřit souřadnice, ale to nevadí, já jsem je zapomněl, takže já budu doufat, že, že je vím správně, tady ještě jeden, tady můžu rovnou ověřit, jestli jsem, jo, tady, to je správně, to je správně, tak, a tenhle ten prstenec vlastně my doděláme, potom ještě dole samozřejmě musíme udělat tu dopadovou plochu, to bychom měli možná udělat hned, možná bychom ji měli udělat hned, a potom tady, udělat si příchod teďkon, možná jo, možná jo, možná jo, možná jsem to vymyslel ještě líp, než jsem chtěl, takže teďkon tady to skopneme dolů, prstenec tam máme připravený, doděláme si, doděláme si tu podlahu. Nebojte se, samozřejmě budou nějaký prostři nebo zrychlení, nebudu vás tím letím otravovat celou tu dobu, ale aspoň nějakou část tady určitě postavíme takhle na kameře. A teď už nám stačí jenom to vytáhnout nahoru a myslím si, že je to hotový, jo. Takže to je, to je masakr. Tak tady máme sleby a ty já neudělám teď tady. Tak to nevadí, tak jdem nahoru, to nevadí. Půjdeme nahoru tady, a budeme pokračovat. Sné to dřevo bychom museli odstraňovat, takže půjdeme teď stoupat a až se budeme vracet dolů, tak e, to uděláme. Tak, tady vlezeme zpátky. Tohle to já teď můžu odkopnout. Nice, nice. Tak a teď trošku se stmívá, jo. Tak a já pojedu jenom takhle vlastně. Pohoda, Jess? Nice, Pedro, nice. Dobře si to vymyslel, Pedrouši. Musím se pochválit, tak, já si tady nadělám dalších miliardů stone bricků. Mám takový divný tušení, že mi ani tyhle ty stačit nebudou. Naštěstí tam mám hodně cobblestoneů. Když bych to dneska nezvládnul, tak hold to dodělám za kamerou nebo v nějakém live Ale doufám, že mi to bude stačit. No. Ono to je poměrně dost bloků. No. Jakože je to fakt strašně moc bloků, není to úplně jednoduchý projekt, ačkoliv se to zdá, tak ono stavět z koblu je zase něco jiného, než stavět ze stone bricků, protože to musíte vypít, že jo, ty šutry všechny, který nejenom musíte správně natěžit, ale i vypít, jinak připravu, nevím, jestli jsem to říkal, připravu super výkonný cobblestone generátor, ale potřebuju na to prostě víc redstoneů a proto jsem zvolil teď další plán postupu udělat tady tu, udělat tady tu farmu na čarodějky, který by mi měl zajistit dostatečný přísun redstonu. a my myslím si, že nám to jde krásně od ruky teď, teda. Mimochodem. Tak, no ale vidíte, že ubývají opravdu závratnou rychlostí ty stone -briky, takže mám takový divný tušení. Jako jsme už dostatečně vysoko, jo. To, to jo, ale myslím si, že nám nebudou stačit, no. A já to dřívem rozhodně dělat nechci, já to chci dodělat s stone jako. Potom, až prostě se podíváme na ten skyblock, tak prostě všechno s stone brickama, jediný koblstom tady není, kromě té podstavy. Mám plán udělat si i tu challenge, že nebudou torčky, že budou prostě jenom redstone lampy. Uvidíme, jak moc bude výkonná tady ta farma. Já jenom doufám, že ji stavím dobře a že to je dobře teda. Protože pokud ne, tak mám docela problém. Hmm, a to mi nebude teda stačit tolik. I když mám tam ještě jeden stack těch šutrů. Ale určitě je důležitý teď dodělat dno. To si myslím, že je hodně důležitý. Takže já teď dodělám to, co tady mám. A my musíme především a ah, jednoznačně dodělat hlavně tahle ten spodek. I když, no, není to tak nutný zase. Není to tak nutný. Tak, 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 tak. Hele. Nice. Jo, pozor. Pozor, Pedro, ty jsi ale hlupák hloupej. Ty musíš udělat, jasně, ty musíš udělat ještě dole tady. OK, dobrý. Mi to muselo v vrazit do nosu, abych to, abych to Tak jsem správně. Jsem správně, tady jsem správně, výtečně. Výtečně. No OK, tak jo, my jdeme ještě dodělat tady. To, tyjo, to šlo docela rychle, ale. Tak já bych to tady mohl teď konušit ze zhora, že jo. Takhle, což je taky docela, není úplně špatný. Tak. Ano, vlastně teď už by to mělo... Už by to mělo fungovat, jo, v týdně. Akorát, že já jsem blízko, takže to úplně fungovat nemůže. Ale mohli bychom zkusit jít dolů. Tak mě došly ty šutry. Mohli bychom zkusit jít dolů, Počkej, mám tady ještě, já tady ještě mám. Tady mám dva, tady mám tři. No nic, ne, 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 půjdeme dolů dodělat, to je důležitý a půjdeme dodělat, jestli mi ještě stačí ty, jestli mi ještě stačí ty ťunťové, abych si dodělal ty trapdory tady, protože to je, to je podle mě strašně důležitý. Takže já si udělám trapdory ještě, udělám si tady nějakých, hm, deset trebdorů to mi stačit nebude. Tři a tři, já, já nemám prostě dory, no to jsem Čunťa. No okej. Okay, okej. Okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay, okej, okay, okej... Okay. okay. Počkej, pojď sem. pojď sem. Doděláme teda spodek, zkusíme jestli ta farma tak nějak funguje. Je tma. Což hraje v náš prospěch. Tak. 37. To radši udělám ze všech, když taky můžu použít, že jo? To není problém. Tak, jdem dolů. A uvidíme, jestli nám tam budou padat čarodějky vyčuntěný. Tak, krásně. Tak. A teď jsem zvědavý, jestli tam budou spawnovat. Já nevím teď, jestli jsem dostatečně daleko. Když budu tady dole. A tam je nějaký světlo moc. Tam je nějaký světlo. Já jsem tam někde nechal torčky. Takže podle mě se tam spawnovat teď ani nemůžou. Hmm, tam je světlo velký. Jak vidíte, jsem doma, v, ve skladišti konkrétně, a vidíte, že všechny pece jedou na maximum, dokonce i ty, které jsou tady, protože už šutry jako z zbysilej. Už mi tady zbylo jenom tolik koblstonů, sežralo to strašně moc koblstonů tenhle ten projekt. Eh, pokosil jsem ještě nějaký dřevo, udělal jsem si nějaký trapdory, vzal jsem si sebou nějaký fence, pro jistotu si sebou vezmu i nějaký to surový dřevo, asi aspoň půl staku, takhle, abych, abych to měl. Vzal jsem si sebou i nějaký styky na ty případné fence, aby jsme tam udělali kolem dokola. A já teď udělám zase krátký cut, jo tady to jsem pokácel, to jsem říkal. udělám zase krátký cut, než se mi vypeče většina toho, toho, uh, hele, helej, helej, fraj. a to byl zrovna ten, to byl zrovna podle mě villager, jo a já už mám plný ty, já už mám tady plno, tak umři, tak, hm, a já už mám tady plno, takže tohle to vyhážu, nebo ne, já vyhážu ty, ty, já vyhážu ty gunpoudry, ty jsou úplně k prdu, jako. Hele, 9 redstoneů. Mm, ales. To je všechno. Tak, tady to vyhážu. Je, počkej, to můžu taky, teď toho mám strašně moc. Eh, počkám, až se vypeče to, to kamení a vrátím se tam zpátky a budem pokračovat dál. Jsem zpátky, a můžeme pokračovat tam, kde jsme vlastně přestali, což znamená stavbou, stavbou tady toho okruhu, okolo, kolem dokola, protože ten je důležitý na to, aby tam byla dostatečná tma. Postavíme to na tuhle úroveň, pak doděláme trepdory, zbytek dodělám za kamerou, ještě v tomhle let's play samozřejmě, doufám, že tady mám dostatek všeho, jestli ne, tak se zblázním už normálně, tak, tady to doděláme, to nám jde rychle, to už máme praxi, to jsme zvládli pěkně. Tak, počkej, pojď sem další. Mělo by to snad stačit, doufejme. Tak, šup, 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 lup, lup. No, no, no. Jako není to úplně stoprocentní teda. Každopádně, jdeme trapdory. Raz, dva, tři. Tak, raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Trebdouru možná mám málo, ale dřeva mám dostatek, takže to je v pohodě, jo. Ale jestli, jestli nemám šutry, tak já už nevím, jako. Já jsem na to vyplácal, ono se to nezdá, ale vyplácá se na to miliarda šutrů, opravdu strašně moc, trebdouru mám málo. Oukí douký, nebudu vás už zatěžovat, zkusím to doladit, dokončit za kamerou, uvidíme, jestli se to povede. A hned jak to budu mít, tak se samozřejmě zase přihlásím a já jenom doufám, že jsem neudělal žádnou chybu, že jsem to rozměřil dobře, že jsem na správných souřadnicích a že ta farma bude fungovat, protože jestli ne, tak se asi zblázním, což předpokládám, že že mi budete chápat, protože... Uh, tak, počkej, takhle. OK, nic, dobrý, mějte se, zatím, ahoj. Hlásím se zpět, uh, už to tady doděláme, vidíte, jak se tam krásně stmívá a já teda doufám, nebo vypadá to, že by to mělo stačit, ty šutry, jinak začal jsem to dělat už takhle, naštěstí teda mi to došlo, že bych potom jako se nemusel úplně vejít a vypadá to, že mi opravdu ty šutry budou stačit, takže to je výborný. Takže to je skvělé a vidíte, jak se tam strašně moc ty koncept mělo a vlastně to, že to je takhle dolů, tak by mělo zapříčinit to, že... Tady počkej, tady to... Já to udělám takhle. Jo, já to udělám takhle. Tak, šup, šup, šup. Tady dám zatím torči mrkneme se dolů <laughs> a mělo by to zapříčinit to, že tam bude velká tma, hele, tady už to máme hotový. Dostatečná tma, jak vidíte tam nahoře a oni by se tam měli tím pádem spawnovat. A teď já se jenom modlím, že jsem fakt neudělal žádnou chybu a že začnu nějak padat dolů. F3, Entity 3, tak pojď. Čekej, já doufám, že to nejsou žádný ty, co jsem... Uh, Ah, tak jedna spadla, jedna spadla, to je dobrý znamení, to je dobrý znamení, to je hodně dobrý znamení teďkon. To je hodně dobrý znamení, já jdu radši sem. 17 entit, je to možný? Tak pojďte holky, pojďte holky, pojďte. Pojďte pada dolů, pojďte šup, no šup. No pojďte mi, ještě mi tam někdo radil, že bych mohl udělat ty trablory ve prostřed, to není tak blbý nápad. No uvidíme, uvidíme. Každopádně Entity tam 25. Ale zatím se jim moc nechce dolů, frérkám. Tak pojďte, pojďte dolů, šup. Hej, normálně tak, ale... Nebo to zmenším? Že já to zmenším, ty plošinky, abyste líp lezli ke kraji, vyťuň ti. jedny. Ono se jim nechce ke kraji, no. To není možný, že bych tam byl tolik a nespadli. 23, 22. Sválně, já chvíli udělám cut a uvidíme, co se stane. No, jsem tu, už to poměrně začalo, už padá tak jedna třeba za 5-10 vteřin, tak doufám, že se to udrží. Možná, že není dobrá varianta mít tam hned ty sleby, možná, že to nedělá dobro, tu teď zase teda přestali padat, ti jedny. Ale tady vidíte, že už další spadla, další spadla, <laughs> nice. Redstone, umíraj, což je taky dobrý, což je taky dobrý. Tak, ale podle mě budu muset zmenšit ty plošky, aby oni to měli víc jakoby ke kraji a padali jakoby rychlejš, protože spawnuje se jich tam hodně, i když vidíte, že teď už docela to jde. Spawnuje se jich tam hodně, mělo by jich tam být opravdu dost, ale nechce se jim vyťuntěnky ním dolů, no, což není ideální takže to určitě budeme muset ještě upravit. Já myslím, že bych ty plošky jakoby zmenšil, že bych je udělal jako dvakrát x 2 Případně bychom mohli zkusit ve prostředku ten, tu díru. Když tak, kdyby někdo měl nějaký nápad, jak zvýšit efektivitu, tak může napsat. Každopádně i tak, i tak už ty za tu chvilku máme 4 redstone, takže tady stačí opravdu jenom stát pár minut a budeme mít, budeme mít dostatek itemů. No, jako padaj, padaj dolů jako funguje to, je to dobrý, je to dobrý, je to dobrý, je to dobrý. Já jsem čekal trošku vyšší rate teda malinko, nevím. Možná já jsem se malinko to, ale to nevadí, jako je to pořád dost. A kde mám ten glowstone? Tady byl glowstone. Tady seš. No, glowstone. Jenom jeden. Tak pojďte ho. Oh oh, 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 No, no, tohle to je ono. No, takhle padejte, holky moje, no, to je vončo, no. no, takhle, no, to je ono, pojďte ještě, pojďte, no, no, krásný, wow, wow, tak tam bude problém, že je tam možná moc světla ještě, možná, že je problém s tím světlem, protože teďko jak se setmělo, tak padej opravdu hodně, tak padej opravdu hodně. Ale no možná to necháme bejt, jako. Teď to není problém s tím. Podívejte se za tu chvilku, co tady jsem, jo. Šest redstoneů, víte, na, jak dlouho bych na to čekal, na tohleto uh, v tom, v naším Obtrapce. Ty krás, nice, další redstone. A ah, sedm redstoneů. Dohromady tam máme, já nevím, devět. Teď za já, já nevím, jakou dobu a tady už máme 7 redstoneů za nic. Takže tohle to je super. Takže tohle to je super. Tak já ještě udělám teda jednu věc. Wow, tak to funguje. Funguje to. Jo. Konečně, konečně, konečně se něco zase povedlo po dlouhé době. Tak, vítečně, pojď. Tady dáme nějaký trapdory. Teda trapdory, nějaký fence. Další dva redstone tady máme. Tyčky, no jasně, jsi se taky hoděj. Tak pojď, tady. To nevadí, to nevadí. Torčičko klidně jde dolů, tak. Tak dáme tady třeba ještě. Tady. Tebe dáme pryč, pojď. Děkuju. Počkej, já tady mám někde ten. No, ale je to dobrý, já bych to asi nechal. Jako to bylo jenom nějaký rozjezdovej, rozjezdovej, nevím co. Ale teď už to vypadá fakt dobře. Teď už to vypadá fakt dobře. Osvětlení to tady dole máme. Máme 10 redstoneů. Máme 10 redstoneů za takovouhle chvilku. OK, takže farma funguje. Já jsem neskutečně šťastný, že to funguje. Ještě tady doděláme někdy žebříky, to bychom taky mohli udělat v nějaký blízký budoucnosti, teoreticky v tom live streamu. Ale máme v podstatě neomezený přístup, přísun live, live streamu. Máme v podstatě neomezený přístup glowstoneu, redstoneu. Jak vidíte, tak už máme 8, 8 glowstone dustů, 10 redstoneů a pořád to nekončí, takže tohle je výborná věc a jsem rád, že jsme to postavili a příště tedy, příště tedy, asi po live streamu možná někdy, se můžete těšit na buď, no nejspíš, nejspíš budeme dělat cobblestone generátor, ještě to promyslím, každopádně děkuju moc za zhlídnutí, mějte, mějte, se fajn, doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, pokud ano, tak rozhodně dejte like, budu za to strašně moc rád a budu se na nás těšit v příštím let's play ze hry Minecraft, třeba tady ze Skyblocku, kde ještě zdaleka, zdaleka nemáme to všechno, co já tady chci mít a ještě nás čeká hodně, hodně, hodně zajímavých věcí, takže určitě Skyblock neuhasí nás, Skyblock naopak teď on začne nabírat zase na obrátkách. Mějte se fajn a budu se těšit příště. Ahoj!